Vítejte v Ďáblicích. Mé jméno je Petra a pro ty z vás, kteří mě ještě neznáte, jsem realitní makléřka. A dům, který vidíte za mnou, je právě k prodeji. A protože je dneska 33 stupňů, tak na nic nečekejme a pojďme spolu k bazénu. Určitě jste si všimli, že v nemovitosti se nacházejí 3 kuchyně, což znamená, že tam jsou 3 bytové jednotky. A proto je tato nemovitost vhodná pro ty z vás, kteří buď mají početnou rodinu, anebo mají podnikavého ducha. Pokud vás zajímá více informací k této nemovitosti, neváhejte mě kontaktovat na uvedených kontaktech. Přeji vám hezký den.